čau, čau. No tak pojď. Konečně, ty vole. Chodí, ty jo, jo. Ale ty mě tam nepustíš. Něco je! To je něco! Thank you.
ne. Já ti vidím až do očí, ty jo. Ježiši! Jo, teď dobrý, že? Tyjo, ty máš díru jak prase z vrchu. Ty vole, takhle jsem ještě nikdo nebyl, samej pas.